tam jednu písničku z Brazílie. Kdy můžeme takhle nazhromáždit nějaký obrazy, který já opravdu mám ráda. Chci říct, že komerčních věcí, které jsou udělány přímo na prodej, tady je málo. Většinou jsou tady olejomalby, které dělám pro duši. Třeba chodím na přírodu a maluju tyto věci jen tak pro sebe. A nebo portréty, které vidíte, jsou namalované taky z modelů. Nemám ráda malování z fotek, protože já si myslím, že malíř musí zobrazovat to, co cítí opravdu. Vidí nějakým způsobem, překladuje do svého nějakého pochopení a jenom tehdy maluje. Ale dneska nemůžu mluvit jenom za sebe, protože všichni dobře víte, že pracujeme s kolektivem umělců, který s námi už spolupracuje dlouhý léta a tak vytváříme ty složitý obrázky, které můžete vidět tady. Třeba ta architektura, která je strašně složitá, vidíte tam zobrazení Vatikánu. A chci říct, že to je velice složitý věci, takový jako tenhle ten Vatikán. A chci vám představit mladého talentovaného malíře Daniela Kopaševice.
pro barvu a pro harmonii barev a vždycky tvoří obrázky, od kterých všichni lidi mají prostě takový obdiv a k tomu ještě chci přidat, že detaily, které jsou tam, je jich tolik, že na boku obrazu je tam paska. Já jsem ji neoddělala speciálně. A jsou tam napsané hodiny práce Daniela. Můžete, moji ne, jenom jeho. Tak potom uděláte si představu, kolik hodin práce a kolik trpělivosti vyžaduje tento obraz. No a řeknu vám, že společná tvorba má v sobě hodně dobrýho, protože každý malíř má svoji slabé stránky a svoji velice silné stránky. Tak například Vita Skotarenko je mistrem detailů. Jestli se podíváte na tento obraz, který visí tamhle v rohu, je to Benátky, tak každé okénko, každá mřížka udělaná s takovou láskou a s takovou trpělivostí, že já, kdy potřebuju udělat nějaký velice složitý obraz, už vždycky to dělám do půlky a potom přijdu k Vítě a řeknu, Poros, udělejte tě mřížky, já na to nemám trpělivost. No a Víta vždycky mě odpoví s radosti, já se uklidňuji na tomhle, mě to přináší radost. Tak proto ty obrázky jsou takový silné. Takže Víta zpěkujeme. No a teď chci vám ukázat tohle zátiš, který vlastně zátiši není, to je obraz, který je velice složitý. Jmenuje se to Setkání kamarádů a my jsme rozhodli, že uděláme zátiše bez lidí. Ale má to zobrazovat tu atmosféru setkání lidí, který tam měla by být. No a kdy vznikl náčrt k tomu a přišla ta myšlenka, hned Ženě Metinkánič, podíval se a řekl, mně se to líbí, já chci to dělat. Takže Jevgenie Metinkánič, prosím. A ten obraz zcela spožila ona po týmský cenu, co jsme měli. Takže. No a na závěr mám pro vás velice veselou historii, jak vznikl tento portrét Einstein. Jednou nás pozvali navštívit jejich naši kamarádi Mikovi. No a když jsme tam s Janem přišli a podívali se na jejich opravený interiér a Jitka řekla, já bych chtěla tady něčím to oživit. No a tak představte si, že já jenom vteřinu díval se na to a říkal, já už znám, já už vím. Od stropu až do podlahy tady měl být takový dlouhý obraz, který zobrazuje pána domace. No a hned to nakreslil, takový načertek. No oni se nebáli jako a říkali, jo, dobrý, bude to tak, ať já jsem to malovala v ateliéru. A k nám do ateliéru přišel náš galerista, který s námi pracuje už spoustu let. Podíval se na tento portrét, takhle ohlédnul a říkal, hele, to je dobrý, dej mi to do galerie, já to prodám hned. Já říkám, počkej, na co ti bude konkrétní člověk? On říkal, ne, je to tak dobrý, že to se prodá. Já říkám, ne, počkej. No, dobře, tak vymysli něco podobného a absolutně v tom stylu udělej mě někoho, třeba Einstein. No, a tak se tak ode mě je to všechno. Já vám děkuju. Ještě jenom chci přidat něco, že tam na stole pro vás jsou dárky. To jsou pohlednici, které jsme dělali někdy a jsou tam přilepený
skutečný, originální grafiky. Vemte si co nejvíc pro sebe a pro svých známých. Děkuji za pozornost. Thank you.
Thank you.